večer. Vítám vás už po 299. a připouštím, že tohle vítání má pro mě trochu zvláštní nádech. Je to totiž úplně naposledy, kdy moderuji běžné vydání této soutěžní hry. I z toho důvodu si to pojďme společně co nejvíc užít. Vítám tady svého soupeře z minula, pana Michaela Novotného z Brna, který nejenže uspěl na čísle 906 500 900, ale minule tady předvedl, že má vtip i velké vědomosti. Máme se tedy, doufám, na co těšit. Těšíte se i vy, pane Novotný? Ano, těším. No, pojď byste se netěšil, když máte před sebou posledních 5 otázek. To je totiž, no to jsem diváku možná neprozradil, možná si to nepamatují z minulého našeho setkání. Vy jste tady prosvištěl naší soutěží, ztratil jste jedinou nápovědu. Škoda. Teď vás čeká otázka za 640 tisíc. No, to je docela slušný počinek. Tedy. Přiznejme si to nakonec, jako chlapi. Když to říkáte vy? Dobře. Ještě než začneme samozřejmě, než vám začnu klást ty otázky za hodně peněz, tak tady přivítám samozřejmě maminku manželky Alenu. Dobrý večer. Dobrý večer. Všimla jste si, že držím to, co pan Novotný řekl, že říká maminka manželky, že nepoužívá takovéto slovo, které se používá častěji. Ani já ho nevypustím z úst. Pěkně se usaďte, užijte si to i vy. No a teď se pustíme do hry a položím vám tedy 11. otázku za 640 tisíc korun. Která odrůda vinné révy se používá pro výrobu odrůdového bílého vína? Za A portugalské modré, za B tramín červený, za C rulandské modré, za D svatovavřinecké. No jo, tak to už je horší. Já teda nepiju víno. To děláte chybu, ale... Jo, tak říkají to. Víno to je jeden z nejlepších vynálezů v dějinách lidstva. Jo, jo. Mě to nechutná. Tak poprosíme diváky. Diváky, prosíte. Myslíte, že oni víno pijí? No tak doufám. Aspoň občas. No, nevím, neslyšel jsem je kázat vodu tedy, no uvidíme. Tak, položím vám tedy otázku, diváci. Která odrůda vinné révy se používá pro výrobu odrůdového bílého vína? Za A portugalské modré, za B tramín červený, za C rulandské modré, za D svatovavřinecké. Hlasujeme teď. No, seřadilo se to tak pěkně, ovšem já tedy nevím, jestli pro vás to něco vyplyne, co by vás potěšilo. 11% portugalské modré, 19% tramín červený, 32% rulandské modré a 38% svatovavřinecké. No, já vím, no, ono už, když už člověk, jako ze zkušenosti, no, když už, pak už jsou ty otázky toho posledního, jako té poslední, toho posledního stupně, publikum, tak někdy to bývá, někdy ne, no tak... Máte ještě jednu nápověd? Mám, ale já nevím, koho bych z těch... Jestli oni pijou. Si vzpomeňte, jaké mají nosy a třeba z toho něco odvodí. Ježišmarja, ti by mě dali. No. Pozná se to i podle takových těch červených žilek, které takhle natáří. Tak to nemá z nich teda nikdo, pokud vím. Ne. No, portugalské modré znám. Aspoň teda jsem to už slyšel. Myslím, že ačkoliv to jmenuje modré, se z toho dělá víno červené. Svatovavřinecké. Já myslím, že vavřinec je červené. A já mám celou dobu dojem, že ačkoliv se to jmenuje tramín červený, že se z toho dělá bílé víno. Já něco takového jsem kdysi slyšel, jako teda jsem to jenom slyšel, já to nepil, ale... No já taky nepiju, já jsem se vína v životě nedotkl. Fakt? A předtím jste říkal... No to jenom tak znám z knih. A tak to já taky. Já hodně čtu, takže... No to je přesně můj případ. Tak já risknu teda ten červený tramín. Červený tramín? Mhm, jo. Trváte na tom, chcete být? Jo, tak to, co už tam teďka je, to už asi teda si můžu nechat, ne? Nebo... No to si můžu samozřejmě, teď nemáte kam spadnout. Můžete jenom tedy samozřejmě přijít o možnost dostat se k milionu, kdybyste odpověděl špatně. Rulandské mi taky něco říká, ale já jenom doufám, že
když to portugalské se jmenuje modré a dělá se z toho víno červené, jestli to tak teda je, jak si tak matně vzpomínám, a takže ono se jmenuje taky modré, tak třeba by se taky mohlo dělat z toho víno červené, jako já to fakt nevím, skutečně ne, ale něco mě, ačkoliv se to jmenuje, ta, já si něco mě říká, že ty hrozny se jmenují červené, ale dělá se z toho víno bílé. Jo, riskneme to. Takže? To B, prosím. Bčko chcete vypozit. Mám to udělat? Ano, prosím. Dejme Bčko tramín červený. A někdy mě to tak nutí, víte, že trošku lžu někdy. No já se k tomu tady přiznám. Nakonec. Opravdu. Musí se to veřejnost dozvědět, je to tak. Teď třeba se mám lhal před chvíli, já občas to víno někdy. A když mě nikdo nevidí, jak se to trošku mám. Takže tohle byla třeba otázka, kterou jsem tedy věděl. Svatova, bylo zajímavé sledovat váš postup vašich myšlenek tady. Svatovavřinecké, to je takové možná nejznámější. To se i v litrovkách, takže na různých večírcích. To je červené víno. Já jsem... Portugalské modré, jak jste řekl. Červené víno. A pak tam zůstává tramín červený, rulandské modré. Tramín červený. Co je nečervený, že? Takže... Takže to logicky... Je to víno bílé. Odpověděli jste správně, máte 600. Ale skutečně tedy musím říct klobouk dolů před vaší logikou, vašich myšlenek. To bylo opravdu zajímavé to sledovat. Já jsem kdysi slyšel, někdo řekl, že vědomosti se dají vylovit. Jo, jo, jo. Z hlouby čehosi, já nevím, jestli duše nebo mozku nebo čeho, mluvit, pořád mluvit, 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 ono člověka pak něco obvykle napadne. Aha, no. A já toho tady, jako tady to nechci okecávat, ale... Zažil jsem různé zkoušky na různých školách, kdy mi to nebylo nic platné, tedy musím říct. To je pravda. Blbý. Vám se to všem podařilo a díky tomu... Vždycky taky ne. Vám mohu možná naposledy v životě položit otázku 12. Za... Řekněte to sám schválně, ať to nemusím říct. No je to něco přes milion. Je to přesně 1 250 000. Je to tak. Které jméno znamená narozená v den Kristových narozenin, nebo také dítě Vánoc? Za A. Simona, za B. Natálie, za C. Eliška, za D. Klára. Narozená v den Kristových narozenin. Dítě Vánoc. Klára znamená jasná. Eliška je z Elizabet. Simona. Nevím. Ale Natálie, víte, vy jste se mě na to sice nezeptal, ale já vám to řeknu. Já pracuji jako gynekolog a porodník, takže... To jsme kolegové, já jsem gynekolog samouk. A tak? Pokračujte. Pane kolego. Děkuji. Jako já nejsem samouk, mě to teda učili. Tak natus znamená narozený. Když to je taková krásná píseň, na Vánoce se zpívá Enatus est Immanuel. Latinsky to je. A to znamená, že jako narodil se nám Immanuel. Takže já bych, nevím to teda skutečně, nevím to jistě, no, ale zkusil bych tu Natálii. Natálii? Trochu mě tam ty Vánoce, nevím, jako
narozená, to je Kristovi narozenin, jako bylo to jako toho 24. prosince, to je jasný. Já si myslím, že tam bude Eva. Tam není. Já tam vidím jedno sluchátko, tak pro jistotu, kdyby třeba, protože samozřejmě vás musím upozornit na to, že kdyby tato vaše úvaha tentokrát tedy nevyšla, tak se zřítíte ne sice nějak hluboko, ale přes 320 tisíc. To se ještě dá tisíc. 320 tisíc. Jo, samozřejmě, ano. Já nevím, z těch pěti, kdo by to ne, to... Já jsem si vybral podle jiných kritérií, tady takovéhle věci vlastně aj mě vždycky dost bavili, tak jsem, no tak, ale zase člověk nemůže si pamatovat všechno, že? Myslíte, že jako natus je, na, jak jste říkal, narozeno a lije, jako že se lije to olovo, jo? Tak nějak to odvodili dohromady. Že natus je narozený, to si nemyslím, to vím. Ale to lije, no tak, že jo, ta, nějaká ta ženská koncovka. Eliška mi něco říká taky, ale dítě Vánoc. Vánoce, Eliška, Elizabeth. No a i když to bude špatně, tak půjdu domů, jdeme tu Natálii. Půjdete domů, jste tady jako tím jste chtěl říct, že půjdete nikam jinam, že půjdete rovnou domů. Jo, tak kam bych chodil? No tak taky. Ještě by vás s těmi peněz někdo přepadl, že jo, 320 tisíc, to je docela hodně peněz. To je fakt. Takže co mám udělat? Nápovědu? To na to vás nenachytám, že byste ne, chtěl ale třeba nějakou... byste nachytal, ale to nebudou z nich nikdo... Ona potom vám může totiž zbýt ta nápověda, budete se ho vyčítat. Jo, tak... Že jsem nezavolal Frantovi třeba. Tam žádný Franto tam není, ale... Když tak mě zabalíte, asi vezmu domů. Tak... nevím jinak. Jinak na to nepřijdu. Dáme B Natálii. B Natálie, tedy ano. Mám označit Bčko Natálie. Ano. U otázky za 1 250 000. Mám to udělat. Co naděláme? Udělejte. Dejme Bčko Natálie. Teď ne, já se na to radši nedívám. To je, jsem rozrušen normálně. Já taky. Teď na to tak kouknu, jako tak nenápadně. Počkejte, abych to zaostřil pořádně. Už to vidím, já mám totiž už špatně vidím trošku. Tak. Eliška. Kterou jste tady zmínil, tedy naposledy poměrně. Tak to znamená, můj Bůh je přísaha. Představte si. To je ono. Klára. Tu jste vyloučil hned, je jasná, světlá, slavná. A zbývá Simona a Natálie. Nátus narozen. Nátus, no, ta úvaha sice byla poměrně logická, to je pravda. Ale skutečnost je taková, to vám musím říct. Bohužel, že Simona znamená slyšící naslouchající. Odpověděl jste správně! Vidíte, co se tady děje. Ty diváci vstávají a vstávají, pořád vstávají dneska. Protože vy to děláte takový napínavý. No, já nevím, teda, mě to nějak nepřijde. Já už jsem myslel, že to je ta Simona. Jo, Simona. No vidíte, no, jak jsem vás překvapil tedy. Fakt, tak vy máte milion a ještě vám to, jak tak mám takový pocit, že vám dáme... Vaše maminka, teda manželky. Už omdlela? Nebo manželčí a maminka, to ty se do toho zapletu. Neomdlela. Ne? Teď ti právě vzkřísili, před chvílí poplácávali po tvářích, vydávali trochu čpavku čuku. No, to je jinak to pořád. A fungovalo to. Tak, no, tak trochu vrtí hlavou tam, vypadá poměrně překvapeně. Co, já se vás musím zeptat, když tam tak už sedíte, co s tomu říkáte? To je bomba, co? Je to špica. Je to špica.
No a ta špica může být ještě pichlavější a ještě delší poměrně, protože pořád váš tedy zeď má jednu nápovědu dobrou, kterou si myslím, že by se dala nějak využít a má před sebou otázku 13. Já mu ji teď položím, jenom připomínám, že jde o 2,5 milionu korun českých. Který rod měl na svém erbu vyobrazenou opeřenou střelu? To něco děláte hlavou. To vím. To víte? No, se hned přesvědčí, mám schválně řeknu. Myslím, že je zavinutá. No, podívej. Jako zavináč nějaký. Ne, to ne, ale... No, podíváme se. Tak Ačko Berkové z Dubé, Bčko Bavorové ze Strakonic, Cčko Bítovští z Bítova a Dčko Bechyňové z Lažan. Ha. No, myslím... Všechno na B. To je pravda, to je dobrý postřeh. Vy jste chválil dne před večerem. Já jsem čekal něco jiného. To asi byla ta, co jsem myslel, to byla asi ta zavinutá střele, ne ta opeřená. Pan Bavor ze Strakonic. Víte, kdo to byl? Já vám to řeknu přesně, byl feudál nějaký. Jo, to byl takový jako pán z jižních Čech a on, to byl ten, co se... Když byl, myslím, že to byl Rudolf Habsburský, když byl král. On tam byl pokořovat ty odbojné české pány a on se před ním pokořil a on už byl mrtvý. On už umřel, myslím. Ten, co se pokořoval? Ne, to byl ten Bavor ze Strakonic. No tak, já myslím, že... A ten už, on už umřel den před tím a oni ho tam teda jako takto... A on se ještě před ním... Jestli to teda je on? A myslím, že jo. No nevím, tak Bechyňové, Zlažan... To mi nic neříká, Bítovští, Bavor, myslím, to tam není. Oni v těch jižních Čechách často mývali, tam vládli Rožmberkové, že? A tím to já měli... vůbec nevím tohle. Jo, to víte. Ne. Jo, to byl tak Petr Vok, že jo, z Rožmberka a tak dále. Jako Vok? Jo, on se tak jmenoval, no. To byl ten poslední. A ten tam není. Tam to vidím, no, že no, tam tak, nedali nějak. Oni ty neměli střelu, ti měli buď nějakou... Jestu nebo čtyřlístek nebo něco takového. Já to, mám to risknout. Jako zavolat nemá cenu. Co jste si to vybral, prosím vás, za přátele? No vám to můžu říct. Oni, já tak třeba jedna kamarádka se vyzná v rostlinách, jo, v kytičkách, to já teda ne. Tak jsem jí řekl, jestli by mě na to. Pak takový, asi takový věci, co já neznám, tak třeba takový věci. Ale takové, jako starou českou šlechtu, to tam teda fakt nemám nikoho. Něco, já nevím, samozřejmě, musím přiznat, nevím to, jistě, že to nevím, jistě to by se v toto ví odborník na šlechtické znaky, ale... Něco mě to říká, Berka z Dubé. Proto jsem taky, tak jak jsem tam hnedka viděl jako to první, jsem si řekl, to mě něco říká, no tak já to risknu. Slyšel jste reakce? No, tak jim o nic nejde. A oni se o vás bojí třeba. Myslíte? No ne. Zatímco mé srdce jásá, že tady je hráč opravdu se vším všudy. No teď jde o to, samozřejmě, opět vás musím upozornit. Dělal jsem to tolikrát, že to udělám i dnes, ostatně je to myslím korektní, že máte 1 250 000. To je měst. To znamená, že ztratíte 930 tisíc rázem, jedním vrzem, abych tak řekl. Můžete využít nápovědu taky. Jo, jste hodnej, ale oni to neví. Můžete si ten milion odnést, ale jestli nechcete, jestli chcete riskovat, což říká mě osobně velmi těžší, tak do toho pojďme.
co mi, to jsou takový ty, takové ty útržkovité vědomosti, jak jsem si jako kluk hrozně rád prolížel takové ty knížky s těma, s těmi erby a erby měst, erby šlechtických rodů a takový, že jo, tak to si člověk samozřejmě všechno nezapamatuje, jako třeba Brno má hrozně jednoduchý erb, jo, to je jenom bílá, červená, to je lehký. Praha taky to celkem ještě si člověk zapamatuje, ale tak samozřejmě ty šlechtické rody. Ale tak co, přišel jsem s nulou. Odešel bych každopádně s víc než s nulou, ne? Tak to, to je pravda, no. Říkal jste to. Tak... No určitě, to, když jsem vám to slíbil, to tentokrát tedy nelžu. 320 tisíc získáte určitě. Tak. Takže? Co mám učinit? Můžete mě zarazit, říct, skončím. Dám vám 1 250 000. Nebo řekněte, jdu do některého z těch písmen, já to označím. Mě to nic neudělá nakonec. Vám ne. Riskneme to. Risknete? Takže co chcete, abych označil? No už se mi ruka chvěje nedočkal. Fakt? No jo, podívejte se na to. Riskneme to A. A tedy. Hm? Mám označit Ačko. Trváte na tom? Dejme Ačko. Ta střela je dodnes ve znaku jednoho města. A já vám teď řeknu takovou... věc, která nevím, jestli vás tedy potěší nebo nepotěší. Já vám řeknu velmi upřímně, jestli to řekneme jak za chvíli. Jestli máte pocit, že už jste mě někdy viděli, pak na tom možná něco bude. A určitě si vzpomínáte i na pana Novotného. Ano. Před chvilkou jsme vás opustili a teď se k vám zase vracíme. A vracíme se i do této soutěžní hry. Pan Novotný ovšem byl v situaci velmi takové vypjaté, protože řešil otázku 13 za 2,5 milionu korun. Bechyňové Zlažan. A Novotný si zvolil po dlouhých úvahách Berky z Dubé. Takže já vám tedy řeknu, že tu střelu má dodnes ve znaku město, které se jmenuje Horažďovice. Jste tak si mlasknul jazykem. Strakonice. Jsou to Bavorové ze Strakonice. Tak, před chviličkou jste byl milionářem, teď jste 320-níkem, ale i tak jsou to krásné peníze, samozřejmě. Mohl jsem vám předat milion, předám vám 320 tisíc, ale myslím si, nebo vím to, zažil jsem tady za ty 3 roky už lecos, že tohle byla skutečně možná nejzajímavější hra, jakou jsme tady viděli, nebo jedna z nejzajímavějších určitě, že jste projevil neuvěřitelné hráčské srdce a za to, že jsem se s vámi mohl setkat, vám děkuji. Naposledy tady mohu přivítat skupinu 10 soutěžících, kteří vyslyšeli mé výzvy a probojovali se až sem. Doufám, že skřížíme zbraně v čestném souboji a já budu moci těm, kteří uspějí, rozdat nějaké peníze, i když jim to pochopitelně nijak neusnadní. A protože jsem slušně vychovaný a vím, co se sluší, všechny tyto své potenciální soupeře vám představím. Jana Sochová, Ústí nad Labem. Jiří Řehůřek, Brno. Jaroslava Hrázká, Praha. Milan Čepura, Plzeň. Svatopluk Ryba, Rakovník. Apolena Metlická, Praha. Miloslav Vítek, Česká Skalice. Jana Filipová, Pardubice. Petr Podlešák, Soběslav. Dagmar Petrošová, Praha.
Po představování musí přijít rozstřel, to už jistě dobře víte. A k němu neodmyslitelně patří i soutěžní úkol. Seřaďte chronologicky období geologické časové stupnice. Za A Ordovik, za B Jura, za C Karbon, za D Silur. No a přesně takhle vypadá správná odpověď. Ordovik, Silur, Karbon, Jura. Správně odpověděl jediný člověk. Jana Filipová, a tu jsem také zvu. Paní Jana Filipová z Pardubic, vdaná 2,5 dítěte. No. Jak to mám? To je dnes úplně... jste na mateřské tak. Dovolené, již chápu. To byl takový jenom pokus o vtip, no. Takže jak daleko je do porodu, aby náhodou... 2 měsíce. 2 měsíce, aha. Aby náhodou třeba, co je takové napětí, ne. To vydržím. Dobře, něco vydržíte. Jako dítě jste se chtěla stát učitelkou. A čím jste se stala ve skutečnosti? No pak jsem se stala lékařkou. Lékařkou přímo. Takže vlastně to jste dva lékaři tady po sobě. Já jsem ještě k tomu taky gynekolog porodník. Ještě ke všem. A to se vlastně... To mi něco prozraďte tedy ze zákulisí, to víte mi, samoukové to tolik přece má nějaké mezery. Můžete se třeba rodit sama? To nemůžete asi. No, už tu mám i praxi, no téměř. Jo, to by šlo, myslíte? No, protože jsem druhýho chlapečka jsem porodila prakticky sama skoro doma. Aha, tak jsme no nestihli přijet. Tak všechny děti pozdravujte a tohle, ať všechno, ať je o krásné dítě. Ať se narodí radši jinde než doma. To je pravda, to je pravda. Nedoporučuju. Kdybyste se měla změnit ve zvíře, chtěla byste být kočkou. A jakou byste si představovala? Mourovatou, černou, bílou? To je asi jedno, ale oni hrozně dlouho spějí. Přesně. Hlavně pokud tedy by se to stalo a tou kočkou jste se opravdu stala, tak dávejte pozor na auta, abyste nedopadla jako náš ubohý kocourek. V publiku maminka Marie. Dobrý den. Dobrý den. Připomíná vaše dcera kočku, myslíte někdy? Ani snad ne. Ona kočka to je tedy, jestli si mohu dovolit takhle, ale myslel jsem povahově. Neřekla by. Neřekla bys. Takže to je jenom taková takový nesplněný sen. No, ale tady se vám může splnit celá řada snů, protože tato soutěž slouží k tomu, abyste si mohla vydělat nějaké peníze. K tomu musíte ovšem odpovědět na pár otázek, které vám za chviličku položím. Jenom chcete něco vědět k pravidlu? Není třeba. Nechcete. Dobře, položíme si tedy první otázku za 1000 korun. Když se příteli svěříte, že máte doma ploštici, pak správně máte... Za A nevyvinutou manželku. Za B láhev na alkohol. Za C dospívající dceru. Za D sající hmyz. Tak všechno je to hezké, je to za D sající hmyz. Za D sající hmyz, dejme Dčko. Já jsem ho nikdy tedy nezažil, ale kolegové, když jsme byli na zájezdu v jedné zemi veliké takové na východ od nás, to tam poměrně zažili často. Máte 1000 korun, je to správně. Druhá otázka za 2000 korun. O člověku, který se v klidu těší z dosažených úspěchů, říkáme, že usnul. Za A na růžích, za B na vavřínech, za C na nebesích, za D na oblacích. No tak ustláno mívá na růžích, ale usíná na vavřínech. Na vavřínech? Za B. Dejme Bčko. Odpověděl jste správně, máte 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Nejvíce cílených vtipů koluje v lidovém podání za A o brunetách, za B o zrskách, za C o černovláskách, za D o blondýnách. Tak nevím, jestli se mezi ně mám počítat, ale je to za D o blondýnách.
zade o blondýnách. Dejme Dčko. To nevím, už tak na vás koukám, ne? Ale rozhodně vtipy o vás žádné vyprávět nebudu. Přesto je to o blondýnách. Máte 3 000. Čtvrtá otázka za 5 000 korun. Kterou barvou označujeme cestujícího, který využívá hromadnou dopravu bez uhrazení jízdného? Za A rudou, za B bílou, za C růžovou, za D černou. Tak nebudu rozebírat, jestli jsem to někde vyzkoušela nebo ne, ale dáme zase za D černou. Za D černou. Dejme černou. Je to takzvaný černý pasažér, máte 5 000. První záchytný bod, otázka za 10 000. Jistě víte, co to bude znamenat, když správně odpovíte. Tenista levák, stojící čelem k síti a hrající nízký backhand, při sledování okamžiku úderu otočí hlavu, za A doprava, za B dozadu, za C doleva, za D vzhůru. Tak, teď si to musím nějak představit. Levák stojí čelem k síti. Když hraje backhand, tak musí hrát přes sebe. Takže doprava. Ještě si víte, co to vůbec ten backhand je, že? No, tak to takhle před sebe. Kdyby hrál takhle, tak hraje forehandem, takže hraje backhandem. Hraje křížem. A když se teda bude dívat na ten míč, a když má být nízký, tak se nedívá nahoru, takže doprava, takže za A. Za A doprava. Mm-hmm. Mám to označit? Označte. Dejme Ačko. Předvedla jste to úplně přesně a máte za to 10 000. Hráváte někdy tenis? Ne. Ne. Asi jednou nebo dvakrát. Přesto to víte. Pomohlo vám to k tomu, že vám můžu položit 6. otázku za 20 000. Smaragd je za A červený, za B žlutý, za C čirý, za D zelený. Za D zelený. To víte odkud? Tak říká se smaragdová barva, smaragdové moře, smaragdové oči. A se tím nemyslí třeba rudé moře, nebo tak? To ne. Za D zelený. Za D zelený. Mm-hmm. Dejme Dčko. Je odrůdou berylu. Je zelený, máte 20 000. Sedmá otázka, by tady jedna byla taková. Vidím, že je tady napsáno 40 000. Jsem s ní. Dobře, jsem s ní. Který stát nemá horu vyšší, než je naše Sněžka? Za A Norsko, za B Portugalsko, za C Rumunsko, za D Belgie. Tak. Já myslím, že všude jsou poměrně vysoké hory, ale Belgie si myslím, že leží u moře a je taková placatá. Takže za D Belgie. A to klidně označím. Rozmyslela jste si to dobře. Nemůže to být nějaký chyták třeba například? Myslím si, že ještě ne. Ještě ne? Za D Belgie. Chcete Dčko? Žádnou nápovědu si nevezmete. Ne, označte Dčko. Dejme tedy Dčko Belgii. Ty nejvyšší hory těch zemí měří 692 metry, 2543 metry, 1991 metr a 2468 metrů. Ta nejvyšší hora přes 2,5 je v Rumunsku. Následuje Norsko 2400 kousek,
Na třetím místě je Portugalsko 1991. Odpověděla jste správně. Ta hora se jmenuje Votrange. Ještě líbí, abyste to věděla úplně všechno. No zase jak placatá není, jsou tam Ardeny, tuším, že jako lázní spad, tam je to docela hornatý kraj. No, ale odpověděla jste správně. Místečka. Podíváme se na osmou otázku za 80 tisíc korun. Mezi světově rozšířené druhy octa, používaného při přípravě pokrmů, nepatří za A rýžový, za B vinný, za C jablečný, za D olivový. No tak vinný ani jablečný to určitě nejsou. Ty jsou, to je určitě ocet. Nicméně rýžový předpokládám, že by mohl být. Když se z rýže dělá pálenka a víno, tak by se z toho mohl dělat i ocet. A olivový bývá olej. Pamatuju si, že bys oliv se dělal ocet. Značte Dčko olivový. Dčko olivový? Mm-hmm. Myslíte, že by to nešlo? Třeba šlo, tak uvidím. Nápovědu třeba? Ne, označte Dčko. Dčko? Mm-hmm. Na tom trváte, vy jste jako nekompromisní. Dobře, já vás poslechnu, dej mi Dčko. Z toho ještě rozmyslet. Olivový je olej. A nic. Máte 80 tisíc. No, tak teď stojíte před otázkou, která má hodnotu 160 tisíc. To znamená, protože jste tady uvedla, to jsem na vás neprozradil, že výhru byste dala na kočárek, tak ten už by byl tedy, to je pravda. Devátá otázka. Jaká je obvykle uváděná šířka klasického perforovaného kinofilmu pro fotografování? Za A 30 mm, za B 32 mm, za C 35 mm, za D 38 mm. Představuju. To myslíte, ty tak, milimetry takhle, když uděláte, tak, že to tam nějak dostanete? Se nás tak dívám, to není moc přesná míra tohle. Já udělám tak a mám to úplně jinak než vy. Tak já bych poprosila publikum. No vidíte, že to je. Takže publikum opět dnes dostane šanci, aby ukázalo, co umí. No a já publiku pochopitelně zopakuju otázku. Jaká je obvykle uváděná šířka klasického perforovaného kinofilmu pro fotografování? Za A 30 mm, za B 32 mm, za C 35 mm, za D 38 mm. Hlasujeme teď. Jsou tady výsledky. 8% dostalo 30 mm, 15% 38 mm, 34% dostalo 32 mm a 43% 35 mm. Dokázal jsem ho přečíst, ale ta čísla to bylo jen tak tedy. No, v případě vás ta nápověda třeba nepřesvědčila, eventuálně. Já vám nechci nic podsouvat, třeba jste už pevně rozhodnutá. Tak ještě tam ty dvě, tedy jedna je, já vám napovím, jestli nevíte, 50 na 50, druhá je přítel na telefonu. Ne, přemýšlím o tom. Stačil by jeden profesionální fotograf, ten by to měl vědět. Tak já zkusím ještě zavolat. Zavolat? Tedy. Ještě zkusím zavolat, pro jistotu. A komu byste tak nejraději?
zkusím zavolat tatínkovi, panu Kasperovi. Tatínkovi, panu Kasperovi. Dobře, zavoláme tatínkovi, panu Kasperovi. Ano, dobrý den. Dobrý den, tady Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem. Dobrý Je to den. Pan Kasper? Ano, u telefonu, dobrý den. Nemáte doma hokejku někde? Nebo motorku nemáte? Nebo motorku nemám. Ne. Nemáte? Nemám. Já jsem si říkal, jestli nejste ten hokejista nebo plochodráví. Ne, nejste. Ale nějaké vědomosti možná máte, takže byste třeba mohl své dceři, paní Filipové, pomoci. Budu se snažit. Budete, dobře. Máte na to 30 vteřin. Ano. Potom se spojení přeruší, ano. To tedy musíte vědět a já vám to tedy sděluji. Paní Filipová, můžete začít teď. Ahoj. Jaká je obvykle uváděná šířka klasického perforovaného kinofilmu pro fotografování? 30 mm, 32, 35, 38. 32, 35. 38. Jak je široký kinofilm? 32, 35, 38 mm. 32. Dva? Myslím, že 32. 35, 38, 30. Ještě si tam něco povídal, mm-hmm. ale ta informace, která z něj vyběhla, je trošičku přece jenom jiná, protože tady myslím u diváků, že dostal nejvíce 35. procent těch, ta hodnota 35 mm. Takže už máte dva typy. Já vám můžu připojit ještě třetí a čtvrtý, kdybyste chtěla. 8 a 30? A 30, jo. Nebo 30. Tak, no, máte to všechno a teď s tím něco udělejte. Nic tak, jak říkáte, nápovědy si domů člověk neodnese, tak tam zkuste dát těch 50 na 50, třeba budem chytří. Dejme 50 na 50. Mm-hmm. Takže těch 32, co říkal tatínek, zmizelo. 35 a 38. 35, co říkali publikum, a 38, co jsem si myslela původně, jo. No tak přece jenom ty tři mm-hmm. typy, no tak. No, dobře. Ten jeden můj zmizel. Dobře, já zkusím věřit teda publiku, že tady jsou fotografové informovanější než já. Já vidím, tady před chvíli schovali fotografické aparát. Jeden vedle druhý. Zkuste tam dát to C-čko. A mohli se zmýlit. Mohli, no. Tak. Ono vždycky to publiku nevyjde, pozor. Já vím, že ne, no. Já vím, že ne, ale zase tenhle rozdíl byl... Zkuste tam to C-čko. Mám to tedy udělat. Můžete když tak bude na ten kočárek aspoň. Můžete si nechat ale 80 tisíc. Můžu, já vím. Nenecháte. Zkuste chcete tam C-čko 35 mm. Zkuste. Dejme C-čko. Publikum, tedy... už 43% říkalo 35%. Vy jste si myslela 38%. Někdy je dobré dát na svůj úsudek. Vy jste dala na svůj úsudek. Mohla jste teď klidně se projít, odcházet. Takhle tady budete muset zůstat. Máte 160. Desátá otázka, 320 tisíc. To je tedy částka, kterou váš opravdový kolega tady před chvílí získal. Vy ho můžete napodobit. Pustíme se do desáté otázky za 320 tisíc. Titán Kronos podle mýtů své děti z obavy před vzpourou za A vydědil, za B spolikal, za C rozšlápnul, anebo za D proměnil. Teď už je to na mě. No to je. To bylo i předtím. Ty nápovědy, to je jenom taková, no, takové vodítko, kterým se nemusíte řídit. Já si myslím, že je spolikal. Za B. Máte 160 tisíc. Zpamatujte se. Tak budu mít pořád těch 10 na ten kočár. Myslíte, že je spolikal, že by to šlo vůbec? Myslím, že je snět. Snět své děti?
To se mi nezdá tedy. To by já rozšlápnul, prosím, to koko, ale... To nevím, jestli je předtím ještě rozšlapal, ale myslím si, že je spoliká. To máme takové pěkné téma tady. Neboj. Mám tedy označit Bčko, říkáte. Nenecháte si 160 tisíc. Dejme Bčko. Ono jich bylo celá řada. Těch dětí, on byl zřejmě plodný, ten titán, poměrně. A ty sourozence nakonec vysvobodil nejmladší, Zeus, který následně to samozřejmě dotáhl vysoko, za zásluhy dostal takovou trafiku tam na tom Olympu jednou. A on je skutečně spolikal, máte 320 tisíc. Tak, zazněl klakson. Já, než se s vámi rozloučím, vám můžu říct, že jste možná jediná ze všech soutěžících, která zažije věc, která se ještě nikomu nepodařila, že se na vás vystřídají dva moderátoři. Takže vám přeji hodně štěstí. Mějte se, počkejte tady se. Připomenu ještě telefonní číslo 906 500 900, internetovou adresu www.1.7.0.cz a popřeji vám i klidný a příjemný večer. Na shledanou.